Zdraví vás Maldr u dalšího pokračování Assassin's Creed Origins, tentokrát u prvního velkého DLCčka, které se nazývá The Hidden Ones alias Skrytí. Máme tady další pokračování bajka ze Sivy a celkem mě zajímá, jak se to všecko bude vyvíjet. Co nás čeká a tak dále. Mezi takovou největší novinku, kterou nám víceméně tohleto DLCčko odemyká, je dozajista nové území a samozřejmě dostali jsme tři dovednostní bodíky, takže já bych je hnedka někam frknul a teď nějak jako přemýšlím, co by bylo asi nejlepší. Já si myslím, že to dýchání pod vodou, to je celkem dobrá věc. Co se vybavení týče... dámy a pánové, zdá se, že můžeme dále vylepšovat bajekův equip. A to jako k sakru, wow. Teď mám úplný dilema, do čeho všeho jít, že jo? Protože když mu dáváme hrudní plát, tak samozřejmě zvyšujeme zdraví. Ale tohle znamená zase více šípů. Já mu teda určitě vylepším zdraví. A koukám, že máme ještě pořád na to jedno. Maximální kapacitu nástrojů ani tak ne. Poškození, to se podá, to se podá. A dáme ten hrubní plát, ať máme fakt jako docela dost těch věcí. Jako celkem jsem si myslel, že určitě tady budou nějaký novinky, ale že vyloženě tyhle ty upgrade ještě budou vejš, to jsem nečekal. Takže samozřejmě přibyly nějaký kraviny do shopů a podobně, balíčky, všemocný balíček, no jasný. A to mě teďka nějak moc nezajímá. Máme tady dopis od Tahiry, takže přečteme si dopis. Bajeku, nedokážu vyjádřit žal, se kterým ti píšu. Sinaj se zbouřil proti Římanům. V tom masakru se ocitli i dva skrytí a přišli o život. Veškerá zodpovědnost padá na mou hlavu. To já jsem je cvičila. Já mi potíže udržet skryté pohromadě a spojila jsem se s vůdcem povstalců Gamilatem. Potřebuji tvou moudrou radu, drahý příteli. Domluvila jsem ti převoz přes Rudé moře. Prosím, přijeď. Tahira. Tak teda dobrá, pokusíme se přijet. A sobekova zkouška, tu teďka rozhodně dělat nechci, samozřejmě máme tady zkoušku bohů zrovna v tomhletom období. A zrovna 95 metrů, wow, dobře, máme se dostat na loď na Sinaj. Na Sinaj se dostaneme tak, že vlastně máme tady klasickou mapu, ale když dáme tabulátor, tak tady vidíte dvoje území. První z nich je Sinaj, což se týká prvního DLCčka. Koukám, můžeme tam aj rychle cestovat, wow, zajímavé. A pak je tady Údolí králů, což bude druhé DLCčko, trošičku temnější a samozřejmě opět se nám tady zvedne level, tentokrát ne o 5 levelů ze 40 na 45, ale tady to bude ze 45 na 55, takže to bude opravdu šťavnatý přídavek a na ten se opravdu velmi těším. 10 levelů je celkem dost, na to, jak už to teďka na těch vyšších levelech leze opravdu pomaloučku. Já teda nebudu dávat nějaký rychlý porty, já prostě půjdu tak, jak mi to ukazuje, protože stejně ten quest nás tam pošle, akorát se mi nelíbí jedna věc, nastavení, zvuk. Já si myslím, že hlasitost je tak nějak v pořádku, takže to bych asi neřešil. Budeme předpokládat, že je to v pohodě. Tak, bajek si zase zláme trošičku ty hnáty, tady máme. A už jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá. Jo, CTRL se vlastně leze dolů. OK. Watch out, coming through.
No, teď jsem se lekl, že jsem zvolil zrovna špatnou cestu, ale evidentně je to v pohodě. Každopádně ještě než začneme, nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa, dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení, a kam též vkládám nová videjka. Samozřejmě na mém YouTube channelu založíme pěkně novej seznam videí, který bude vyloženě určený pro tohleto dílsičko. Jo, to jsem já. Obsah skrytých se odehrává 4 roky po konci hlavního příběhu. Očekává se, že hráči budou na pokročilé úrovni. Chceš pokračovat? Já nevím, ty jsem na pokročilé úrovni. Co myslíte? Já nevím, já si nejsem jistý, ale tak jako risknu to. No to jsem nemusel ten dopis vůbec číst, když ho tady teď mám. Au. Jaký má obleček pěkné. I need your wise counsel, dear friend. Please, come. Sinajský poloostrov 38 před naším letopočtem. In blackest night, the Sinai sleeps, exhausted with grief. Our mouths filled with ashes, we weep tears of blood. Who will deliver us from despair. Our hero moves with the mist, as silent as the sea, delivering death. Unknown, unseen, ever unforgiving. Listen, let me tell you of him, the legend of Siwa, the shadow who is Bayek. Bayek, Bayek, Bayek. Bayek. Sounds like quite a man. No a zároveň jsme získali i oblek skrytých, což si myslím, že je naprosto luxus. Trošku si ho prohlídnem. Nevypadá vůbec zle. Je to taková podobizna, řekněme, Eziova či Altairova obleku, akorát potuněná. Malinko. Přizpůsobená tady tomu Egyptu. Cíl je blízko, přivolejte Senu. Kde pak je náš cíl? A tamhle máme náš cíl. Výborně, 141 metrů, to není tak zlý. Zkusíme to vzít tady nahoru po žebříku. Máme se dostat na základnu skrytých, koukám. Nedaleká vyhlídka ti pomůže najít základnu. OK. Takže půjdeme vyhlížet. Jak jinak, než pěkně po asasínsku. No a zkušáčky už nám pěkně naskakujou, koukám, že se mi resetly přesně na 40, protože já jsem měl něco málo přes. Tak, základnu skrytých jsme nějako tak našli. Jo, čím to bude? Tak, a už tady máme hnedka rovnou zkoumačku, no nádhera. Tak, nějakou jinou cestu. Ha.
Ta cesta bude zapeklitá. Bůh ví, kudy to vůbec bude. Tak to tady zkusíme malinko oběhnout. Zrovna je docela napité. O, počka, co pak to tady je? O la la. Skrytí jsou dobře skrytí. Tak, to tady malinko prozkoumáme. Doplníme si šípy. Legát Tacito. Tacito je proslulý svými sklony k dramatičnosti, jelikož blablabla. Já to takhle nechám, vy si to můžete přečíst. Kameník Ptahmos. Ampelius z Kapitolinu. Fajn. Co pak tady ještě máme? Drahá Tahiro, Senu přistane mezi vašimi řadami. Amon obdržel vaši modlitbu a odpoví na ní, pokud bude Memphis žít v míru. Vaši lvi se skrotí a já budu mezi skrytými do jednoho měsíce. Buďte ostražití a silní a nedopuste, aby horová cesta padla lvům či šakalům. Naše služba se odehrává ve stínech, ale trvalý stín musí padnout na všechny země. Amon. Ta je dobrá. Proplížíme se až sem konc. Tady máme nějakýho fešáka. My name is Kashta. It is an honor to meet you, mentor. No formalities, Kashta. We are both equally hidden ones. Oh, a už jsem mentor. Pozor. Hayek, greatest of them all. I have heard the songs. To jsou mi ale pocty hnedka takhle na začátek, dobrá tedy. Such loss of life. Tahira. Oh, Bayek, thank the gods you have come. Your message was urgent. These are the swords of two hidden ones I recruited, killed in a massacre. They will be remembered as martyrs to the cause. This is Gamilat, leader of the Nabatean rebels. What happened? We retreated through the village. The Romans pursued us in a fury and took their anger out on the villagers. It was pure butchery. Innocent men and women. The hidden ones tried to stop it and were killed. They understood the risks. I assigned them to help the rebels. Tahira, what has been done cannot be undone. The Hidden Ones have no place in battles, but we can help the rebellion by eliminating the Roman leader. General Rufio, but he is in Rome. Rufio has three lieutenants here in the Sinai. These three men will die. Let's get to it. I am indebted to you. We do this for the people, Gamilat. Yes, the people. The people and I are one and the same. We have hidden ones watching each of Rufio's lieutenants. They'll tell you anything you need to know. No vida, už nám to tady naskakuje. Aleluja. Člověk neví, co dřív. No. Vzhledem k tomu, doporučená úroveň 43, no k sakru. Takže evidentně, tady máme ještě nějakou mapu, tak ji zkusíme prozkoumat. Jo, to jsou pravděpodobně naše tři cíle, ty křížky. A generál Rufio se neukáže do té doby, dokud mu ty pobočníky pravděpodobně nesejmeme a nevylákáme ho tím sem konc, což by bylo fajn. Dopis od Amonet. Amonet. Všem velitelským stanovištím skrytých situace v Římě nebezpečná, neustále se mění. Cezarova smrt vyvolala chaotickou odpověď. Brutus a Cázius očekávali, že obyvatelstvo projeví velkou vděčnost za zavraždění tyrana. Marcus Antonius však chytře zmanipuloval veřejné mínění a Brutus i Cázius uprchli z Říma, aby posléze spáchali sebevraždu. Napětí mezi Antoniem a Oktaviánem
Mezitím každým dnem narůstá a všichni se bojí občanské války mezi Římany. Situace je nestálá a běh událostí nedokáže nikdo předvídat. Naše práce však musí pokračovat, musíme být hybití a připravení na všechno. Amonet. Amonet. Kdo ví, jestli se Bajek s Amonet zase setká? Vrznou si spolu buď někde při měsíčku, ale to už zase odbočujeme úplně někam jinam. Takže, dáme si... vybaveníčko. Tady je ten skrytý. Už ho máme vybavený. A nebudu mu dávat... Ale nechám mu pěkně. Zase vlasy pořádný a fosa, tak jak to měl předtím. No, když se tak jako díváme, tak z hlediska obtížnosti by měl být asi nejlehčí, kde otroci umírají. Vememe to pěkně odzadu, aby jsme dostávali co nejvíc expů. Takže se zaměříme tady na tenhle ten úkol, kde si máme promluvit s Tahirou. Tímhle tým pobočníkem začneme. Tak, teď se jenom musíme dostat ven a vzhledem k tomu, že ano, přesně tak, už jsme našli skrýž, bychom měli mít střechu otevřenou a samozřejmě už tady máme samozřejmě symbol asasínů. Ulalala, počka, Tahira je tamhle, když se zhoupnu tady na tém. Tak to bude docela v pohodě. O, jak já jsem se těšil na tohle rozšíření. Kdy zase oprášíme skryté čepele. Nabrousíme náš meč. A vydáme se do boje. Proti Římanům. Takže zakázaná oblast, jo? Ah, Bajek. It is time to dispose of Rufio's lieutenant. Tacito often comes out to roost atop the quarry. He is a brutal overseer. He makes an example of his workers every day. Tak ten je jasný. Dobře, takže máme najít náš cíl, ten se pohybuje tamhle. Sakru, tady je to ale pořádně obrněný. Tamhle máme i nějaký questy. No, musíme to tady trošičku víc prozkoumat, protože jo, pokládečky, ty se hodějí. Výborně. Já si myslím, že to stačí pro zatím. Ale this sends a message. The hidden ones will not settle for any oppressor. Oh, to kill him in front of his army or the workers will cause riot. At times, the public effect of our actions is secondary to the good they will bring. Tak fajn. I trust you, old friend. I run across the Nile with you. And I will run across the Sinai. I am waiting for the perfect chance. Jo, to se brzy dočkáš, děvče. Ježišmarja, aby furt ten kecala, no to je otřes. No, koukám, že tady se nám... tady vyloženě na tom DLCčku máme tři oblasti. Arzinoe Nome, Klizma Nome a Madiama Nome. Pak je tady samozřejmě nějaké krvavé nebo rudé moře. Spíš rudé. Tak jako jo, já si myslím, že to bude fajn. Tady bychom to mohli dělat úplně se všema vedlejšákama a podobně. Koukám, lidi už tady dělají nějaký ty fotečky, které jsou samozřejmě cool. Tak, frčíme. No, nesmíme samozřejmě zapomenout sbírat úplně všecko, co jde. Sakra.
Tak, tady jsou další dva opičáci, tamhle bychom mohli někoho osvobodit. V podstatě, ale... Ohoho, k sakru. Tak, přesíleníčko, to nikdy nesklame. Ty brďo, já jsem ho nesejmul na přesílení, no tak to je docela masakr. To je pěkně ostrý. Ajajaj, koukám, že tohle bude challenge, dámy a pánové. Takže zdá se, že tohle médiu budeme muset vždycky sejmout. Jako prvního, protože štítaři, ty jsou vždycky nebezpeční. No, mohli bychom je otrávit, ale ne. Tamhle se nachází náš cíl, ale když budeme pohybovat tady dole, tamhle nahoře bychom mohli pomoct povstalcům. Zkusíme tohle? Parkour nahoru. Super. Ovšem... Já si říkám, jestli má nějaký efekt jako líst až sem. No, my tam musíme, protože tam je kapitán. Takže jo. My si to tady celý projdem. Dáme řetězovou. Tak, paráda. No, tamhle ten už si všiml mrtvoli, což je špatný. Jak se to veme? Když mu dáme pěkně headshot, tak by mělo být všecko v naprostém pořádku. Dobrý, nestihl tady zburcovat zbytek, což je fajn. Tak, odemknem to tady. Samozřejmě, my se teď musíme dostat... Nádhera. Teď už je najít kapitána a bude vymalováno. Tady nahoře nic není, koukám. Ale no tak. Počka, tady můžeme taky pomoct. Take back Nabatea. Máme najít pachatele. Někdo tady zemřel, koukám, ale tak jako... to nás nemusí nějak dovíjak trápit. Já potřebuji najít toho kapitána, ten je tamhle. Tohle je kdo? Dobře. Vydáme se tedy tímhletým směrem. Ten tady pěkně sedí uvnitř, zdá se, takže kdybychom se dostali semka dozadu, ono kolikrát můžete vlíst tady do toho stanu, aniž by o tom on věděl. To je ono. Sebereme kořist. Rozkazy od legáta, uprchlí povstalci. Veliteli, zajmout povstalce je jedna věc, ale bylo by lepší, kdyby se vám je podařilo v těch klecích udržet. Každou druhou noc pár z nich záhadných způsobem uteče. Prověřil jsem ty klece a zdá se, že dveře jsou blablabla. Jo, tamhle je úkol, dobře. Ajajajajaj. Tady mi je někdo ostřeluje, to se mi nelíbí. Okay.
Nikam nejdeš, Sindle. Dobrý, je to v pohodě, uhořel, takže... Tady by bylo docela nepříjemný, kdyby někdo zavolal pomoc a... Teď si říkám, že vlastně tady je ten... Oheň, který by mohli zapálit, tak tady naštěstí... Tady naštěstí můžeme... O, oni se tamhle s nima bijou, to je nepříjemný. O, necháme to bejt. Zkusíme se nějako dostat tamhle z dolů. O, to je moc vysoko, dámy a pánové, musíme to vzít někde. Někde tady dolů. Tohle zkusíme pěkně stealth. Přesílení funguje dobře. Ale jak na koho? Tak, samozřejmě, že to vypadá čistě, když to tady celý vyčistím. No, vezmeme si senu, ještě to tady pro jistotu jednou projedem. Támhle je oheň, ten nesmí zapálit. To by byl právě průser, úplně těžký. No a ty vedlejší úkoly, no, to pořešíme asi jindy. Teď se potřebuju dostat k tomu frajerovi. K sakru, ale teď mě napadlo... Teď mě napadlo něco šibalského, ale nevím, jak se to zapne. K sakru. Kvéčko? Ne, žádný hvízdání. G? Počkat, inventář. Dáme. My máme totiž ty uspávací šipky. K sakru, ale oni se, jo, čtyřkou vlastně. Nebo trojkou a tyhle ty věci. Hajej, dadej. Já se tady mezi tím... za tebou podívám. Ohoho, ten tady na mě hází nějaké molotovy, to je docela nepříjemný, ohoho. Asi dostanu na prdel, dámy a pánové, zdá se. Pojď dolů, frajere. Když je uspíme, tak je můžeme v podstatě zabít na jednu ranu. Že je to tak? Jo, štítaři jsou docela nepříjemní, ale já si poradím. Tak tebe sejmu přesílením. Ne, přes oheň, ne. Tak, pojďte, frajeři. Jako damage tam nějaká je, ale je to opravdu o dost těžší. Let Osiris maul your car in eternity. Koukám, máme možnost získat i mnohem lepší zbraně. Tak pojď. Ultimum quad. Teď jsme získali celkem dobrý luk. Lovecký 83, wow. Ten se určitě hodí. Au, tak ten mě dobře zapíhne, ne, bacha na tohle, bacha na tohle. Tohle by mohl být ještě průser. Desynchronizace, to snad ne, ježiš, jestli já to budu muset dělat znova. No protože já jsem ho neokradl, že jo. To si ze mě děláš.
No, budu to muset udělat znova, no. Není tady nějaká kupka slámy, do které bych mohl skočit? Ale tak tady je to v pohodě vlastně díky jedné věci, že... Koukám, já ho můžu killnout takhle ze zhora. Ježišmarja, no tak dobře. Přesílení tady na toho opičáka, na kterýho zrovna nepotřebuju. To je ono, obtěžuj ho. Já právě nemůžu dopustit to, aby někdo zapálil oheň. Tamhle už někdo jde zapálit oheň, což je blbý. Posily se mi nelíbí ani náhodou. Najdi tacat já zavraždí ho, teď se mu sejmu už. Let Osiris maul your car in eternity. A teď je kilnutej, tak o co go, k sakru? Pět metrů. No, tak Bugisoft se zase předvedl. Tak si to právě řeční u obelisku, tak jako já nevím, podle mě je mrtvej až dost. No mně přijde, že je bugnutej normálně. A nemůžu nic prostě s tou mrtvolou, to je... Ach, ten Bugisoft, dámy a pánové, to je naprostý utrpení. To prostě nechcete. No nic, to budu muset asi načíst. Bo já nevím. Jako jedna z variant je nechat se zabít. Tak šup, dělej, zabij mě. To mi ten úvod moc nevychází, dámy a pánové. To je zajímavý, když se chcete nechat zabít, tak jim to trvá půl dne. A jindy vás rozsekají během chvilky. Šup, dělej. No, konečně. Tak si na mě udělali pořádný klíček. Tak jo, dáme si to do třetice a tentokrát si myslím, že se to vyvede. Maestro Tacitus se nachází zde. Tady je to všecko vykýlený. Tak, fajn, to bychom měli. My právě máme možnost ho tady takhle sejmout, že jo?
Let them rot in the sun. The stench of flesh. Let Osiris maul your car. Potvrdit zabití, no konečně už to funguje, akorát... Řetězovej hod tady na toho štítaře. Krása. A dokud nepotvrdím zabití, tak jsou prostě v háji. To jsou nepříjemný frézy, na ty musím dávat k sakru pozor, protože... Ale zkusil to. No, konečně. A je to. Ani to nebolelo, dámy a pánové. A i když trošičku, jo. Egyptian soul! Rome will be your wise master! The order is eternal! Tak jo, tohle bychom měli. Akorát se tady někde nachází ještě jeden poklad. Někde. Někde prostě, dámy a pánové. A my jenom musíme zjistit... Kde to je? Burn, baby, burn. To je ono. Tak. Jako kapitána všecko tohleto máme, ale někde je poklad. O, tady jsme ho našli. Čirou náhodou ve vedlejší... Ve vedlejším stanu. Což je příhodný. Ono totiž právě v těchto těch kempech se nacházejí i uhlíkový krystaly a ty vlastně potřebujete potom na vylepšení bajeka, takže jako nepodceňoval bych to. Rozkazy od legáta, hrozba povstalců. Mhm. To už známe a víme. Tak. Ovšem tady se všude nachází hromada, ale hromada pokladů. Sistrů. Jako tyhle ty římský. Tyhle ty římský, řekněme, lupy bych tady nenechával. Kdo mě vidí? Tady ten, jo? Tak jo. S tebou si poradím jinak. Bye bye. Přesílení je dobrá věc. Sakra, tady nějak najednou moc stráží, to je moc divný. Ale OK. Zkušenosti se vždycky hodí. No, ale my se teďka musíme dostat tamhle. No, to nemyslíš vážně. To mám jako líst až nahoru. Nic jiného mi nezbývá, dámy a pánové, takže... Jenže naštěstí v Assassin's Creed Origins vylezete absolutně po všem. Což se mně docela líbí, což byl neduch dřívějších asasínů, že opravdu jste zvlášť jedničky a dvojky. Kolikrát v podstatě i řekněme celé trilogie Eciovi, kdy jste museli obcházet neustále nějaká území. Abyste se dostali na nějaký určitý vyvýšený bod. Tady prostě opravdu po té skále se dá vylíst kdekoliv, kamkoliv. Je to super. Fly like the wind. I fear more Romans around the horizon. Tacito has a larger force than this. I am certain of it. If we cut down the entire operation, we may cause a rebellion, which will bring more good to Sinai. Tak, máme zabít všechny Římany? To jako vážně? Could help our battle.
Tak jo, ještě to neskončilo, dámy a pánové, máme tady větší srandu. Musíme si tady zašpásovat se zbytkem. I will add them to the offering for Anubis. Tak. Musíme si tady označit všecko možný. No, budu doufat, že to nějak zvládnem. Ježíši Kriste, no tady jich je. There they are. Cut them down. You may never rebel against great Rome. Nikam nejdeš. Wow, sakru, ten je ostrej. Naštěstí tohle opičáka vidím, takže použijeme řetězovej. Ale musíme být hodně opatrný, protože už jsou na tom docela špatně. Ohoho, desynchronizace. Tak jako dámy a pánové, ta obtížnost je opravdu o dost horší. I will add them to the offering for Anubis. Tak, máme pomoct povstalcům, dobře. Jdeme vyloženě tamhlens a uvidíme, jak se to vyvrbí. Cut them down. You may never rebel against great Rome. You have freedom. Now you. Tak. Na řetězovej hod asi nemám. Sakra, jak se vůbec bráním? Jo, shiftem. No, ale já v podstatě jsem nějak dělal takovej ten výpad. Teď si nemůžu vzpomenout, jak to bylo. Ten silnej útok. Tak, řetězovej útok, to je vončo. Tohle bychom měli. Tady jsou ještě další povstalci, tak jim pomůžem. A oni nám na oplátku pomůžou v boji. Kam lezeš, opičáku? Bye bye. Tacito is dead. Let us retake the quarry. A kam máme jít teď? Počka, tady mi to ukazuje, 60 metrů, ale tamhle běží někdo s nějakým tím vedlejším úkolem a já se bojím, že mě dostihne dřív, než zabiju tamhle toho, což by bylo blbý. Paráda. Promluvíme se s kapitánem povstalců. You still fight with Sobek. A great victory for the Nabateans. Ensure this quarry remains in good hands. That will be hard. Rufio will send more centurions, and there are still slaves inside the quarry who need to be liberated. Resilience is your greatest weapon. You work for Gamelot? He told us of the Hidden Ones, great shadowy heroes. No one works for the Hidden Ones. Well, thank you for defending us. If I see your sigil in the future, I will respect it. Ohoho, 22,500 expů. To je docela dobrý masakr. Hnedka jeden level, jo. Povstání na Sinaji nyní probíhá. Dovednostní bodík? Proč by ne? Podíváme se do vybavení. Kladkový luk, válečnický luk, dravčí, no. Jako jo, něco lepšího tady je, ale tam ten lovecký, o který jsem přišel, no to je škoda, no. Samozřejmě zbraně lepší budou, já si počkám na Sobeka, já ho nebudu teďka dělat. A až budu mít úplně maximální level, tak samozřejmě dostanu odměnu s maximálním levelem, to znamená 45. Tak jo, tady tenhle ten tábor máme hotovej. Teď tady jsou samozřejmě ještě nějaký vedlejší úkoly a že jich je tady požehnaně, takže víceméně až vždycky
sejmu kapitána a uděláme si vedlejšáčky přímo v té oblasti. Trošku se tady porozlídneme a podobně. No a pak se přesuneme asi na další oblast. Každopádně na ten úvodní díl si myslím, že to je tak, protože se nám tam něco nepovedlo, tak jsme museli trošičku opakovat. Každopádně bude to všecko, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování z Hidden Ones z Assassin's Creed Origins se budu těšit. Čau.